tohle je Ethan, tohle je Jacob, náš soused. Když se podíváme tady dolů na Ethana, v jeho simologii má špatnou reputaci. Začíná se šířit, že rozhodně nejste dobrá duše. Ahoj, tady je Adam Main. Já vás všechny zdravím u druhého dílu ze série The Sims 4 Cesta ke slávě. Strašně moc vám děkuji za ohlasy pod prvním dílem a už se nemůžu dočkat, co se stane tady v tomto díle druhém. Máme těsně před 7 hodinou raní, to znamená, že je asi ten ideální čas všechny simíky pomalu zbudit, ač teda nejsou úplně vyspaní. Jinak se udělá něco dobrého k jídlu, samozřejmě k snídani, můžeme hezky podávat snídani, možná, že bychom rovnou, ale jo, budeme pořádat dezert z ovoce, s ovocem a jogurtem. Jogurtem, dneska je také první den, co naše siminka vyráží do práce, chybí ještě udělat rozhovor s jedním simíkem, goddammit, mám to 2 hodiny, víš co, tak ty vstávej, rychle pojdi pomoct, nějak jsme to včera nedomysleli. Tak ona udělá rozhovor s tebou, ale já vím, že to není dobré to vstávání. Pokud se nevzpomínáte, co se stalo v prvním díle, tak se určitě podívejte. Jenom to tak v rychlosti zhrnu. Naši simíci se přestěhovali do Del Sol Valley, což je tady tohleto město plné celebrit, s tím vlastně, že je to nový start pro naše rodiče, především pro mámu, pro mou mámu Veroniku, zároveň také je to velká změna samozřejmě pro dceru. Sophie, která tady tímhletím způsobem vlastně má možnost stát se slavnou a doufáme, že se taky stát slavnou stane, zatím ale ještě neví, jak to správně udělat. A také jsme včera potkali simíky tady ze sousedství a mimo jiné jsme také potkali nějakého Ethana, který doufám se ještě vrátí. Tak, máme konečně tohleto hotové, díky bohu, už jsem se zlekl, získali jsme 90 simulánů, nevím, jestli bylo z toho, ale asi pravděpodobně jo. Pojďte se posadit, pojď se vzít porci. Prosím tě, Sofie, ty už stávej, nebo nestihneš školu, začínáš za 4 minuty, tak pojď se rychle vzít porci, přijdeš tam dneska trošku později, což nebude taky ideální. Já vím, že jsi smutná, pošlu tě pak do školy, ale dám ti, ať se namluvíš s kamarády, trošku to vem volněji. Nechám mámu doma a pravděpodobně zkusíme něco dělat z domu. Aha. Máme udělat další rozhovor s simíky, tak určitě vyrážíme na Starlight Boulevard, kde máme možnost potkat se simíky opravdu z různých vrstev. On nám pustil hudbu. Pustíme teda aspoň nějakou hudbu, a ti dva tady flirtují hned po ránu, to bych taky tak jako dala. Ale je fajn, že aspoň musím snažit zvednout tu náladu. Latinsko-americká hudba. To se celkem i hodí na Del Sol Valley, nebudu hlahat, že ne, ale máme tady úplně novou stanici, pro zajímavost, která přibyla s tímhletím rozšířením a to je hip-hop. Takže si ho chci poslechnout, jak to zní. Cena se nějak nezabojuje do tady tohle konverzace, probudila se samozřejmě levou nohou z postele. Má za bohu velice nízko. Včera to bylo docela dost zajímavé, vyrazili jsme totiž do klubu. Potkali jsme tam první celebritu, což bylo dost hustý. Ty se chceš tančit, to si nemyslím, já se tebe uklidím. Nicméně bych byl rád, kdyby si nám odnesla hezký prádlo do pračky. Možná ještě můžeme prohledat kapsy v různých těch kapsy a dát do pračky. Já mám pocit, že ještě máme dole jeden koš, ale ten je úplně prázdný, takže to je ideální. Ideální. Tak. Sofie již vyráží, hned to překliknu, dám, ať si hledá kamarády. S
Stejně tak míří do práce i táta, ten taky chodí do kotěla bez duše, ne. Zkus si povídat si s kolegy, poznat ty kolegy, je to nová práce, je to nové místo, přeci jenom je bylo by fajn seznámit se s těmi lidmi ještě předtím, než začneme nějak do toho v té práci bušit. Adele zná Jacoba Riverse? Opravdu? Aha, a takže Adele samozřejmě říká jako prý kamarádi s týmíkem Jacob Rivers, je opravdu fajn. To mě zajímalo, odkud ho zná, ale očividně ho zdra znám. Tak, ty si se odkotíš na záchod ještě předtím, než vyrazíme do města. Hele, a já jsem neříkal, že to tady máš nechat. Dej to do pračky, jo. Tam asi do pračky vlézt, tak vypadá. Ono to má jako přání prádlo v pračce, a taky to dáme. Daniel se v práci seznámil se týmíkem Dirk. A tak očividně Dirk pracuje v té stejné práci jako náš simík, to je fajn, to je dobrý vědět. Jsme na Starlight Boulevard v místní postilovně, kde určitě nalezneme na nějaké hvězdné simíky, kteří procvičují svou kondici a je to podle mě úplně skvělé místo, třeba tady nějaká Kyla Flemingová, na to, abychom si teda promluvili, aha, nemůžeme jim tak požádat o rozhovor. Fajn, budeme spíš hledat ty neznámé simíky, tady je nějaký Miloš Robinson, ten není známý, tak s tím se můžeme normálně představit a můžeme se zeptat na nějaké ty otázky ohledně tady tohle. Máme tady jen pro zajímavost velké horko, je slunečno a horko, klasické počasí v LA, ať teda bych řekl, že tam bude většinou smog. Nazdar. Fajn, tak to by bylo pozdravení a teďkom bychom rádi přátelsky, kde to máme? A už nám chybí jenom poslední rozhovor, tak jsem se rozhodl, že teda opravdu vyrazím na ten chodník slávy. Máme tady, koho tady máme? Máme tady, hele, Jesuse, tak zkusíme vyspovídat Jesuse. Daniel se v práci známe s týmíkem Juan Sebastian, to je hodně fajn. Budeme, počkat, nebylo to na Twitteru, to mě to bylo veselé, ne? Jo, veselé jsem si říkal. budeme probírat oblečení, možná, že ne, dáme rovnou udělat rozhovor se týmíkem Jesus. Je tady Holly Altová, což je nějaká bičková celebrita. A nevypadá teda moc nadšeně. Nicméně mohli bychom teda s ní... Ježiši Kriste, OK, ona si něco stěžuje. Nic jsem chtěl, mohli bychom třeba s ní aspoň dělat selfiečko nebo tak něco, ne? Máme tady vůbec tu možnost, nebo ne? Ne, on už známe, jo. To zase není, tady požádat o fotku se Siminkou, požádat o obětí, požádat o podpis, požádat o selfie. Požádáme o podpis, budeme více klasičtější a požádáme prostě jenom o podpis. Je taky celebrita? Ne, to je brand hacking, OK. Fajn, tak dostáváme podpis. Skvěle, máme 24 hodin na to, abychom zaplatili, než nám vypnou elektřinu. Katarína taky pracuje a fajn, máme další semínku. Tak to by bylo tak asi všechno, co tady dneska budeme dělat. V klidu, Holly, v klidu, nestekej se, nenervuj se, žiješ jenom jednou, navíc v takovém úžasném místě, kdo bys tady sakra chtěl mít špatnou náladu. Sofia se vrátila ze školy, nikoho tam teda dvakrát moc nepoznala, abychom byli upřímní, tak děti ve škole nejsou zrovna moc nadšení za nové studentky, samozřejmě tak to většinou bývá, nicméně se tam samozřejmě bavila jak jinak než s Jacobem, a že po cestě zpátky tady, ok, že po cestě zpátky ze školy tady sešli a mimo jiné tady je taky Ethan. A Ethan se ptal Sofie, jestli se může stavit, ona samozřejmě řekla, že jo, tak se zeptá, jak se má. A samozřejmě musíme také představit Jacobovi Ethana. Když Sofie říká, hej, tohle je Ethan, tohle je Jacob, náš soused. Když se podíváme tady dolů na Ethana,
takým pro zajímavost, v jeho simologii má špatnou reputaci. Začíná se šířit, že rozhodně nejste dobrá duše. Noví simici, kterým se představíte, už nejspíš zjistili, že po vašem přátelství netouží. Přesto však narazíte na simíky, se kterými navážete přátelství rychle. Simíci s podobně špatnou reputací, nebo simíci s vlastnostmi zlí nebo zákeřní. Takový simíci se ve vaší přítomnosti mohou cítit příjemně. Dobře, zajímavé. Ale to mě zajímalo, co tady tak udělal. Zeptáme se, i ten bude vyzvídat tak trochu a zeptá se, co tady, jak tady to v sousedství je, jak se tady žije. Co nového a... Sofie začíná být tak trošku podezíravá a hned se ptá Ethana, jako jestli půjde jako k domu, jestli půjde jako říct rodičům, že tady je. A on říká, možná později. A ona říká, ale jako, oni by tě určitě rádi viděli, proč ne, prosím tě, přijď k nám dneska večer, na večeři. I ten s ním souhlasí, říká, proč ne. Jacoba se začíná trošku chápat, že Ethan není člověk, o kterého by se měl strachovat, že by snad chtěl a přímo Sophie nějakého romantického vztahu a odchází do práce, očividně. Nevím, kde pracuje, jestli v McDonaldu nebo někde. Tady nějakou dalšího simíka, kdo si? Kengo, Yoshida. Zdravíme, Kengo. Nicméně začíná nám pomalu večer, když máme stále ještě horko. Ale mohli bychom tedy vyrazit domů. On chtěl jenom pustit lavičku, dobře. můžeme vyrazit domů samozřejmě. A Sofie říká, je to Ethan, přišel tady za námi podívat. A zdraví a rodiče a táta říká, jsem tak rád, že jsi zpátky, synku, co tady děláš? A Sofie říká, doufám, že se zdržíš. A Ethan říká, jakože pokud budou chtít, tak proč ne prostě. Máma nic na to nějak extrémně neříká, říká ahoj. Jsem, já ještě po delší době vidím. A to je tak všechno. Jak se můžu podívat, tak mají k sobě celkem antipatii. A táta, to je zrovna nejásá radostí, že tady takhle Ethana vidí. Sofie říká, prosím, nechme tady Ethana, ať tady Ethan s námi zůstane, ať zůstane v Del Sol Valley. A rodiče říkají, ten Ethanovi, on už je dospělý, jestli tady chce být, tak my tady volné místo máme. Máme nějakou nafukovačku, může být zatím na nafukovačce. A Ethan říká jako, jo, to bych byl celkem rád, pokud by to vám to nevadilo, tak se tady s vámi zdržím a nějaký ten den, ale potom už odejdu. Tihleti dva tady mezi tím flirtují, fajn. OK. Máma se ptá, jestli bude tady na večeři a on říká, že půjde se podívat po okolí, že půjde k sousedům se podívat. A Sofie říká, jo, tak to půjdu taky. Takže na večeři se nedostane nikdo, očividně, a my jdeme vedle. A jsme u sousedů, Sofie tady potkává pouze Juliana, očividně Jacob tady ještě není, je pořád asi v práci. Mimo jiné také představuje Ethan Julianovi a Sofie říká, tohle je můj bratr, pravděpodobně tady bude nějakou dobu bydlet s náma, takže jsem si myslel, jako, že tak budu představit. A už se ptám, kde je Julian a v kolik přijde a jestli třeba už tady není a vypadá to, že ještě není. A už přišel Jacob z práce, jak můžeme vidět, tak ho hned pozdravíme a řekneme mu čau, pobízíme mu pobíhání, ne, proč bych to dělal. budeme si stěžovat na rodiče, řekneme, že měli nějaké občas problémy, měli takové menší problémy s tím přivítat i ten nás zpátky. A tak se jako Julian diví, jako proč, jako co asi tak udělala, jakože ho tady nechtějí svého vlastního syna, aby s nimi bydlel. Protože jak víme, ani Jacob nebydlí svými rodiči, bydlí se svým kamarádem.
No nic, já tady tyhle ty dva pravděpodobně pošlu někam ven, aby se šli spolu bavit v soukromí. Nechám tady Edna, aby se bavil s Julianem a ptá se ho, hej, prosím tě, kámo, řekni mi, co tady v tomto sousedství se dá dělat, co tady v tomto městě se dá dělat, já jsem přijel ze San Myshuna, už tady teda jsem pár dní, v místním motelu samozřejmě ubytovaný, nicméně teď, když tady pravděpodobně budu nějakých pár dní zůstávat, tak bych potřeboval nějakou práci. A on říká, jako, že tady jako jsou plno práce a jako třeba může jít dělat do McDonaldu, může jít prostě na různá místa. A on říká, jako to je fajn, ale já bych potřeboval prostě něco z fleku. Víš co, prostě na ruku. A on říká, no tak to jdi normálně zkusit, jak kdyby nějaké agentury, jo. Že on ti prostě jednoduše hodí nějaký gig nějakém filmu a vyplácejí na ruku. Tak on si říká, jo, tak to zní dobře. Hned mu říká, na jakou stránku se má zaregistrovat, že my to hned uděláme, klikneme a zkusíme teda získat nějakou roli v pozadí. Hele, ty hraješ to, tak pojď to zkusit taky, pojď se přidat. Můžeš se přidat? Nemůžu se přidat. A kde to máme? Můžeme vyzvat k... A už to máme tady. Herec. Herci si musí najít talentovou agenturu, která je bude zastupovat. Světlo reflektoru se vás volá, kamery ostří a jsou připravené zabrat váš detail. Je na vás, abyste vdechli život do scénáře a probudili postavy k životu. Průměrně za vystoupení se 640, nabízená pozice bezejmenný komponista. To je přesně to, co chce on. Nicméně jsem chtěl vyzvat... God damn it, vyzvat k soutěži a Jacoba. Hele, oni mají už spolu i... Úplně maličký romantický vztah. Flirt. Tak to jste viděli, jak ty dva. Nicméně já jsem tady mu nevybral tu agenturu. A vybereme si agenturu. Moc mu děkuje a ptá se jako, jestli jako, na co si peníze potřebuje hned a... v tomu tleska. A on říká, že by vlastně potřeboval tak trochu finančně teďkom píchnout, že by rád produkoval hudbu. Nicméně nemá na to, aby si pořídil nějaké vybavení. Agentura AI. Zvažte agenturu AI, jméno zájemce. Naši agenti už se těší, až budou moci váš neproduktivní čas zaplnit zakázkami. Nezapomeňte si zapnout notifikace, abyste byli stále v obraze ohledně příležitostí v oboru. Výhody: vylepšená automatická upozornění a maximální využití pracovní doby. Ty máme, náš tým dostal tváře do prakticky každé davové scény, která byla v tomto městě, kdy natočena. Práci vám najdeme, i když ta role může být mikroskopická. Výhody: více konkurzů na reklamy a denní televizní pořady. Já myslím, že zvolíme tu agenturu AI. Vidíte na seznamu lidských zdrojů agentury autentická individua. Naše propracované algoritmy v tuto chvíli srovnávají váš talent, podobu, školní výsledky a očekávanou délku života se všemi dostupnými rolemi. Okamžitě nám prosím vyplňte, podepište dohodu o mlčenlivosti, smluvní podmínky, ujednání s koncovým uživatelem, souhlas s ukládáním osobních údajů a plnou moc. Hele, ty seš dobrá teda. Ej! Wow! Tak to teda potleskala. To bylo dobrý, hele, tohle bylo dobrý. Že to takhle hezky fajně hodila i teda jakože s... Wow, prostě, dobře. Tak fajn, měli bychom tedy takhle agenturu AI. Rovnou se mrkneme, jestli nám nenabízejí nějaké místa. A máme tady hudební venkov, hledáme hudebně nadané kovboje a kovbojky, kteří nám zahrají trochu venkovské muziky. Nejnovější kolekce venkovských rytmů, kterou nahráli dobrodruzi z velkoměsta, se přímo splaší a bude pelášit skrze vaše bubínky. Tyto popěvky si budete každý večer pískat, když budete odjíždět do západu slunce. Pak tady máme reklamu na mořské mydliny. Já zůstanu u toho, protože musíme mít kytaru na úrovni 2 doporučení a my máme kytaru na úrovni 4. V podstatě hotovo. No nic, je teda docela dost pozdě. Já myslím, že oba dva by měli okamžitě vyrazit domů. Zajímalo mě, kdo by tady teda vyhrál. Nicméně to bychom teda zjistili až někdy příště. A on říká, tak co se grá, co ten Jacob vypadá docela zajímavě pro tebe, ne? A Sofie říká, no jako celkem jo, ale já se teďkom nechci nějak moc
řekněme na to vázat a chtěla by, říká, že by prostě chtěla být a youtuberkou, influencerkou, že by ráda byla, a nicméně si nemyslí, že na to nějak extra moc má a i ten říká, hele, já takové lidi absolutně prostě nesnáším, kteří loudí komplimenty. On říká, ale to prostě není o tom. A on říká, hele, pokud chceš, tak do toho jdi, ale varoval jsem tě, není to nic příjemného. Tady máme večeři, takže můžeme si rovnou vzít porci. Jsem taky porci. Myslím, že táta to slyšíš, tady se venku baví, tak si budete taky vzít porci. A má totiž ještě tak trošku hlad, asi nebyla moc příliš vydatná večeře. Mimo jiné říká, že je velice rád, že Ethan je doma, je zpátky doma. A těší ho to. A říká mu jakože, říká mu, že vypadá dobře, že pravděpodobně v San Marcellinu se měl perfektně a on říká, no, jako jo, všechno v pohodě, všechno úžasné. Jež to tak úplně není pravda. No a jak víme, tak musíme tady samozřejmě někde dát Ethanovi místo, kde by měl spát, takže prozatím bude mít, aspoň nějaké ty krabice teď vyhodíme. Nicméně bude mít nafukovací postel, tak přímo tady, kde ho máme. Tady nafukovací dvojpostel, hned mu tady hodíme. No, mimo jiné se také rozhodla naše Sofie, že si pořídí tu videostanici, protože ve škole, jak jsem říkal, viděla, že prostě pokud vážně to myslí s tím influencerstvím vážně opravdu, tak smartfony pouze na selfiečka, nicméně ne na vlogování. Tak proto se teda rozhodla, že opravdu do toho půjde se vším všudy a ze svého posledního kapesného, které má, se rozhodla, že si koupí videostanici více zhlédnutí. Dáme ji sem. Takhle hezky, nemůžeme změnit nějak barvu. Jsem celkem zvědavý, jaké to bude. Můžeme se taky podívat, co tady má v inventáři za ty fotky. Nemůžeme se tím tady přímo tady pověsit, tak bychom třeba mohli na druhou stranu. Bude nám to tady pověsit. Jo, tady to jde. Tak tady dáme třeba takhle Ethana. Tam máme Ethana s ničím, to můžeme vyhodit. A pak tam máme ty selfiečka. Tu máme jedno dobré. A pak tady máme ještě tohoto fotku. Tak a zbytek můžeme pěkně vyhodit. A taky se baví prostě s tátou a říká jako, že si to koupila a že by chtěla být tou youtuberkou a influencerkou. A táta říká jako, samozřejmě nějak extra moc tuší, co to vlastně, o čem to vlastně mluví, ale říká jasně, ale prostě hlavně, když nebudeš žádným způsobem omezovat školu, když se budeš plně také věnovat škole, tak prosím, buď si kýmkoliv chceš, třeba i slavnou celebritou a dělá si z toho samozřejmě sendu, haha, jako kdyby, už něco tušil. Venku nám začíná být pěkná zima, takže já myslím, že by bylo fajn, kdybychom naše simíky možná lehce odložili dovnitř. Mohli bychom taky jít a některé ty fotky, ještě tyhle ty nahrát na Instagram, protože jsme to neudělali. A mohla by jít a začít, tady máme, koupit dodatečné komponenty, tam to zrovna dvakrát nemáme. Můžeme natočit video. A můžeme přizpůsobit světla. Ne, tak dáme, jo, dáme vlažné, vychází slunce, chladné a mlhavé, jasně zářivé dáme. Zveřejníme aktualizaci, reagovat na komentáře, žádné nemáme. Můžeme vychvalovat další video, nebo studovat trendy. Pojďme studovat trendy, pojďme se podívat, jsou 4 hodiny ráno, to já miluju, a když simici takhle hezky nám bantují v noci, to se tak říká u nás by the way. A potom samozřejmě a další den jsou úplně KO. Nicméně, vlastně jsem o tom tak trošku mluvil, že říkal jsem, že pokud to nepoleze do školy, tak klidně ať si je čím chce. No, už to trošku do školy zrovna leze, protože zítra máme normálně čtvrtek. Když se taky podíváme do kalendáře ještě rychle, takže můžeme si všimnout, že máme až do konce týdne nějaké, až do příštího týdne, ne, do konce týdne, neděle vlastně je první, máme nějaké věci, tady máme události, takže zítra seznámení se s celebritou, potom je svátek premiéra televizní série, potom je talentová show, další talentová show,
a ceny Starlight, takže to je fakt luxusní, musím říct, že máme trendy, takže moment, máme ospojenou dovednost a produkce médií. Semínka Sofia může ve vylepšování dovedností produkce médií pokračovat pomocí hudebního pultu Mr. Mixáže, vydostanice více zhlednutí nebo jakéhokoliv streamovacího drona. Máme aktuální věci, které letí, a to je zahradničení a zkrášlovací typy veterinář, flirtovní vlog. Za ty trendy měly zůstat ještě několik dní, to je překvapivé. A ono to natočí vlog a tam je zkrášlovací typy a říká si, tak jo, když teda z toho tady tak srandu, tak zkusíme být těmi beauty vlogery. A tak tedy ve 4 ráno se rozhodla, že natočí beauty vlog. To musí být velice, velice, jak to nazvat, zajímavý. Nicméně já vám moc děkuji za sledování této části série The Sims 4 Cesta ke slávě. Mě to zatím neuvěřitelně baví a já jen doufám, že to baví i vás. To mi napište do komentářů, protože já si ty komentáře čtu a vždycky jsem strašně nadšený, když tam jsou nějaké užitečné a zajímavé ohlasy. Nicméně, tohle byla druhá část série The Sims 4 Cesta ke slávě. Pokud se vám tento díl líbilo, hoďte do like, napište komentář a nebo se přihlaste k odběru a já se už nemůžu dočkat a těším se na to, co nás čeká v díle třetím. Mějte se nádherně a sůl.